Tak já vás zdravím u dalšího videjka. Dneska se podíváme na predikce, pokud tam bude Trump a Kamala. Mám tady tuhle mapu, zatím je prázdná, tak si ji vyplníme, něco si řekneme o státech, projedeme si swing states, ukážeme si county, kde byly volební podvody a pak se tady podíváme na predikce od různých zdrojů. Takže začneme samozřejmě těma demokratickýma státama, typicky, což je Washington. Tamto Harris vyhraje určitě naplno. Oregon, tam to taky vyhraje, ale dám ho trošku světlejší. Kalifornie, ta bude úplně modrá. Do Nevady se potom vrátíme jako swing states, do Arizony se taky vrátíme. Utah, ten bude těžce republikánský. Idaho taky republikánský, Montana taky. Wyoming taky. Colorado bude těsně demokratický, si myslím, tady bych odhadoval. To samé jako Nové Mexiko. Když ty odbory tam už se bouřily proti Joškovi a bylo to těsný, myslím si, že to ta Kamala by tam asi mohla urvat. Texas bude republikánský, ale nebude úplně rudej. Oklahoma už bude úplně rudá, to samé jako Kansas, Nebraska, Jižní Dakota, Severní Dakota, to jsou všechno prostě typické republikánské státy. Louisiana, to je taky republikánský. Mississippi, Alabama, jak jinak. Florida bude republikánská, ale nebude úplně rudá. Do Georgie se vrátíme. Severní Karolina, ta bude taky taková světlejší rudá. Jižní Karolina, ta bude trošku taková úplně světlejší, ale myslím si, že republikáni to urvou. Arkansas bude rudej, to je střed Ameriky společně s Missouri. A Tennessee, Kentucky, to je nejvíce republikánský stát, nebo co se týče procentuálně, tam mají největší hnízdo prostě republikáni. Virginie, no. Tady jako váhám, buď to bude úplně těsný, protože vyhrál natěsno, velice, velice natěsno guvernér Virginie republikánský po 80 letech, anebo to bude úplně natěsno takhle světle modrý, ale já věřím, že to bude takhle světle rudý. Západní Virginie, tak ta už je jasná. Minnesota, tak ta bude samozřejmě demokratická, protože tam ani Ronald Reagan nevyhrál. Iowa, ta je snad jasná. Do Wisconsinu a Michiganu se vrátíme. Illinois, tak ta bude trošku světlejší modrá. Indiana rudá. Do Ohia se vrátíme. Pensylvánie se vrátíme. A pak tady samozřejmě ta Nová Anglie, tak tady asi není o čem, jo. Jako DC, Washington, Delaware, tady prostě Connecticut, New Jersey prostě. Když v New Jersey v posledních volbách to bylo trošku nahlý, tak tady dáme takovou menší, světlejší. Ale jinak tu Novou Anglii vždycky prostě vítězí prostě jednoznačně demokrati, tady není o čem. New York samozřejmě. A Maine je to vždycky takový těsný, ale vždycky to tam nějak ti demokrati urvou, tak to tam trošku světlejší. A teď se podíváme tady na ty swing states. Teď z těch všech států určitě ještě Ohio zabarvím, tam není asi o čem, i když je to swing states, tak ten je jasný. Teď se podíváme tady na ty další státy. Začneme Nevadou. Teď když si rozklikneme Nevadu, tak samozřejmě ještě předtím, než byly uznány volební podvody, tak vyhrál Biden o pár desítek tisíc hlasů. Samozřejmě volební podvody v county Washoe, městečko Reno, takový druhý Vegas. Byly volební podvody, kde byly samozřejmě mrtví voliči a tak dále a tak dále. Takže tady to county bude rozhodovat. Každopádně si myslím, že tady Nevada bude, dám to víc do ruda, protože tentokrát prostě vyhraje tady Trump. Teď mě ještě tady napadlo, že bychom mohli zaškrtnout samozřejmě Aljašku, ta bude těžce republikánská a těžce demokratickou Hawaii, tady není o čem. A vrátíme se zpátky na swing states. Arizona. Arizona, jedna z nejdůležitějších county prostě v USA, která rozhodla volby, je Maricopa County. Tak tam
obrovské volební podvody, tam má vznikla občanská válka druhá, tam vyšli prostě republikáni se zbraněma do ulic. Vidíte, že ten náskok zase o pár desítek, doslova desítek jako tisíc hlasů, volební podvody znovu další. Takže ta tady prostě rozhodne Maricopa County. Tady u toho Tucsonu, tam prostě ten Biden, jo, tam už je skoro 100 tisíc hlasů rozdíl. Každopádně ty hraniční county z Nevadou a z Kalifornii vždycky přihrávají Trumpovi. A Maricopa County, ten Phoenix, prostě vždycky přihrával o něco republikánů v historii a proti Kamale si myslím, že Arizonu Donald Trump urve. Myslím si, že to v Nevadě bude lepší, ale i tak tu Arizonu prostě urve. Dál se teď podíváme na Georgii, která má 16 volitelů. V Georgii tady byly volební podvody ve Fulton County, je to u Atlanty, nebo přesněji Atlanta. Tady samozřejmě tu county Trump nikdy nevyhraje, nebo celkově jako republikáni nemají šanci vyhrát, to si řekneme na rovinu. Ale myslím si, že tady měl dostat víc hlasů, volební podvody to říkali, tady aspoň těch 50 až 70 tisíc hlasů prostě bylo neplatných pro Jošku, což rozhodly 3 tisíce hlasů cca, takže tady prostě není o čem, jako tady vyhraje jedině Donald Trump. Zajímavý byl ten Columbus, ten mě minule docela překvapil, tam Trump dotahoval a u vody bude ta Savanách, tam teda zase demokrati překvapili, ale určitě Georgii urve Donald Trump. Dá se podívat na Pensylvánii. Samozřejmě nás bude zajímat Butler County, kde se stal atentát na Donalda Trumpa, který ho postřelili do hlavy a i přesto stal prostě a bojuje za nás. Pittsburgh, ten je jasný. Každopádně, co je zajímavý, tak u Filadelfie ten Buck County, nebo Bucks County, v New Jersey, tak tam by měla být jedna z největších vojenských základen v USA a tam vždycky prostě vojáci volí Trumpa samozřejmě a celkově víc republikány a najednou samozřejmě tady volební podvody u vojáků, kde se bylo sečteno 100% v té vojenské základně, všichni volili pro Jošku, což bylo samozřejmě zvláštní a taky to bylo nějakých 50 tisíc hlasů. A jak můžete vidět, tak prostě tady rozhodlo taky pár desítek hlasů, jo, takže pár desítek tisíc hlasů, takže tady prostě Pensylvánie znovu přihraje Trumpovi. A dal se na Wisconsin, ten je teda jako velký swing state, jo. Tam to bude fakt zajímavý, bude nás zajímat Kenosha. Tady ty dvě county prostě a Madison. Tam si myslím, že Trumpovi to vyhraje. Spíš ten jich, jo, na severu samozřejmě je to rudý, ale není tam tolik lidí, na tom jihu už je to víc. Ale urve to tam, určitě bude zajímavý Milky Way a ten okraj prostě Milky Way. Samozřejmě znovu opakuji volební podvody ve Wisconsinu, mrtví lidi volili pro Jošku, jména, které neexistují. Takže tady to přihraje Trumpovi. A poslední swing states máme Michigan, kde opět byly jako swing states klasicky volební podvody. Bylo to tady, ne úplně v Detroitu, ale okolo Detroitu. Tak vždycky tam prostě okolo Detroitu jsou samozřejmě velké fabriky a prostě lidi, kteří těžce dřou a volí republikány. Řekněme manuálně zruční lidi. A tady prostě se to zamodralo, ty dvě county, jo? Což nikdy předtím nebylo a znovu prostě vidíme, mrtví lidi volili a prostě znovu nějaké county tam byly, prostě nějaké městečka, kde 100% volilo, prostě třeba 30 tisíc lidí volili všichni Bidena, což jako je nereálné, by všichni volili Bidena, takže tady znovu volební podvody. A samozřejmě Michigan je společně s Wisconsinem největší swing states, co prostě v USA je. Je to tam fakt jako každý rok jiný úplně šíleně. A i přesto, že Michigan má větší procentuálnost na výhru Kamaly Harris, tak si myslím, že to rozhodne, pokud nebudou ty volební podvody, což tady ty county ukazují, že prostě
ten Biden tady získal hodně hlasů, což je úplná kravina, takže to Trump urve proti Kamala Harris. Takže tak to vypadá moje mapa, moje prediction. Všechny swing states prostě jednoznačně budou patřit Donaldu Trumpovi. Nebo jednoznačně úplně asi ne, ale myslím si, že to vyjde. Bude mě zajímat to Colorado, to Nové Mexiko, co ty odbory, jak na tom budou. Joška teda hodně zklamal, nadávali. Bude mě zajímat Texas, jestli bude víc rudej nebo míň rudej. Je tam znovu moc migrantů, jo, uvidíme. Samozřejmě střed Ameriky bude rudej. Minnesota, New York, Kalifornie, jo, západní, východní pobřeží, to je jasný prostě. V Virginie mě bude zajímat, tam doufám, že to Trump urve proti Harrisové, si myslím, že by neměl problém jako tam. A samozřejmě Nová Anglie, ta bude demokratická, tam je ta žumpa, ten Boston, New York a tady ty demokrati, tam vznikají ti neomarxisti, tam se učují ti piráti a Danuše Nerudové. A tam je to zlo, tam to nepatří do Ameriky, tady bych to tak odstřihl a vyhodil do prdele, popravdě. Jo, pak samozřejmě jich Spojených států, tak tam není o čem, tam je to zdraví, Alabama, Mississippi, Louisiana, Florida. Ta mi zajímá, jestli bude míň rudá, anebo taky víc rudá, společně s Texasem to bude zajímavý. Ale Texas a Floridu určitě získá Trump a ty swing states by taky měl s přehledem získat, ale může se stát, že ten Wisconsin a Michigan, že se trošku možná otočí, tam si nejsou jistý upřímně, u toho Wisconsinu, Michiganu a u té Virginie uvidíme, jak to ještě dopadne, protože Virginie je typicky demokratický stát, ale v minulých volbách překvapil a docela velkou většinou tam vyhrál republikánský guvernér, takže tam uvidíme. Tady mám ještě jednu stránku, která ukazuje predikce v těch swing states. Tak tady vidíme jasně, že Donald Trump vede ve všech swing states. Tady u Arizony to je o 5%, což je docela dost na swing states. Většinou to bývá 2-3%, teď je to o 5%. V Georgii je to o 2%, ale furt tam prostě Donald Trump vede. Michiganu, jak říká Michigan a Wisconsin, to je těsný, tak Donald Trump vede o 1%, tady se to prostě bude předhánět. V Pensylvánii to je o 2%, tam asi to Trump jako urve v té Pensylvánii, tam mu to přihrává všechno. A Wisconsin je úplně vyrovnaný, jo. Říkám, Michigan, Wisconsin si nejsou úplně jistý, ale i tak, když se vrátíme, tak vidíme, že Harris by získala 213 volitelů, Trump 324. A i kdyby ten Wisconsin a Michigan patřil prostě Harris, tak furt Trump jako vyhraje podle mě. Nebo podle toho počtu těch volitelů. Takže může ty dva státy prostě ztratit. Za to Trump nemá co ztratit. Jako Texas přihraje určitě, Florida určitě, tam je jenom otázka o kolik. Tady prostě možná to Ohio, to bych ještě možná trošku zasvětlal, ale to je tak všechno. Takže tak to bych to asi nechal. Harris získá podle mě 213 volitelů, Donald Trump 325 volitelů. Tohle jsou moje predikce a mějte se.